konečně mi to přišlo, tady ten záhadný balík, konečně to mám doma, kámo. Je to úplně šílený. Jdeme se na to teda podívat a uvidíme, co tam bude. Je to elegantně zabalený, takže by to jako mohlo být dobrý. A ukaž to. Je to maska Jasona z pátku 13. ale z celkem jako fejkovýho pátku 13. protože tohle, to je part 5 a tam, jestli se nepletu, tak tam byl Jason, jenom nějaký psychopat z blázince, který si na něj jenom hrál, víceméně, takže to ani není vlastně pravý Jason a jako, hej, který debil by si vzal navíc takhle směšnou masku na sebe, jako hej, to fakt jako nechápu, tyjo. No, ještě ho mám tady, tohohle Jasona, to je fakt jako šílený. No, part 5, co umí? Neumí nic. A já jsem si tady tu masku objednal proto, abych mohl hrát konečně svoji nejoblíbenější hru pátek 13. The Game. Bohužel, jak jsem řekl, přišla mi tady ta z partu 5, která je totálně fakelá. Ten Jason vlastně ani není Jason, byl to prostě jenom nějaký dement, co si na něj jenom hrál, jo. Ale to nemění nic na tom, že tady ta hra je super. Teďko ti tady představím tyhle ty módy. Quick Play, Private Match a Offline Play. Quick Play je klasická online vyvražďovačka, kdy se připojíš do lobby, kde je 8 hráčů a hra vybere jednoho z vás a ten bude hrát za Jasona. A tvým úkolem, když seš Jason, tak je to všechny totálně pozabíjet a nesmí zbýt ani jeden. Což je celkem logický, ne? Ale ovšem, když hraješ za přeživšího, tak máš víc možností, jak se zachránit. Buď můžeš utíct autem, utíct lodí, a nebo utíct, když zavoláš policii, který potom přijedou a ty k nim normálně můžeš běžet. A nebo tady je celkem cool cesta, jak Jasona zabít. Ale to musíš zavolat Tommyho Jarvise, aby ti přišel na pomoc s jeho brokovnicí. A taky musíš mít charakter holky, která pak půjde do Jasonovy chatrče lásky, veme svetr po jeho mámě, oblíkne si ho a Jasona omámí tak, že si Jason myslí, že je ten tvůj charakter jeho máma. A mezi tím, co je Jason omámený, tak ho Jarvis sekne mačetou do hlavy a tím Jason zdechne. A ty společně se svojí partou přeživších můžeš krásně slavit a jít pryč. Celkově tady ten mod je za mě fajn, je to prdel, pokud máš nějakou partu kámošů, s kterou to hrát, tak je to prostě super. Jenže takovej menší fakt je ten, že online servery už bohužel nejsou a celkově tady ta hra už upadá, nebo už jako upadla, protože kvůli soudu ohledně autorským právům, který teda vývojáři prohráli a dostali zákaz od soudu přidávat cokoliv novýho do tady té hry. Takže ta hra prostě téměř umřela. Mohli se akorát starat o online servery, aby to neumřelo tak moc rychle, ale ani ty servery už nejsou. Takže hráči teďko musí hrát na takzvaných peer-to-peer serverech. Což jako aspoň něco, že jo, ale problém je, že i tady ty servery tak mají údajně skončit o letošních Vánocích, ale uvidíme, jak to dopadne. Pak máš tady mod Private Match, což je prostě privátní match, kam vlezeš, hele, já jsem tam ani teda upřímně nebyl, jo, a tak se sem na to podíváme, co to dělá, jo, a prostě vidíš, jakoby, jo, nic moc to nedělá, jo, takže asi tak. No a potom máš tady Offline Play. To je za mě ten nejlepší mod, který tu je. Máš tady hru proti offline botům, kdy si vybereš jakoukoliv mapu chceš, anebo jakoukoliv mapu podle tvýho nejoblíbenějšího dílu pátku 13. Vybereš si Jasona a normálně můžeš vraždit teenagery, dokud je všechny nepovraždíš. Je to takovej mod pro ty, který prostě nemají kámoše, takže asi tak. Pak jsou tady challenge. To je za mě nejlepší mod, který tu je. Máš tady 10 challengeů a každý ten challenge simuluje jednu událost z jednoho filmu pátku 13. Například tady máš Picnic Party, což je simulace pátku 13. partu 2, kdy tam byl samotný KKK Jason.
Co je na tady těch challengech zajímavého, tak je to, že ty musíš plnit úkoly přesně tak, jak se to dělo i v těch filmech, takže to, jak zabíjel Jason, tak ty musíš zabíjet přesně takhle. Nebojte se. Na Picnic Party opravdu je ikonický kill vozíčkáře, kdy k němu Jason přišel, vzal si mačetu, seknul ho do palice a vozíčkář se projel po schodech. Ty vole, jako, tady je to udělaný fakt skvěle. To je prostě boží, jako. A jako další ikonický kill, tady je samozřejmě probodnutí kopím páru, který si zrovna prožívá takový milostný hrátky v posteli. Jason přijde pomalu ke dveřím, pomalu otevře dveře, vejde dovnitř, chvíli se kouká, potom už se mu to asi omrzí, tak veme kopí a mladý pár teenagerů totálně probodne. Jo, jako taky je to udělaný celkem detailně, takže jo, je to cool. Jo, a ještě si tady můžeš upravit veškerý přeživší, dát jim různý jiný oblečení, dát jim různý emoty nebo tanečky a tak. A potom jim taky můžeš přidělit jednotlivý perky, díky kterým budou rychlejší, svižnější a prostě celkově lepší. No a potom tady máš samozřejmě Jasona. Jasonové jsou tady od partu 2 až do partu 9. A každému Jasonovi můžeš samozřejmě vybrat jakoukoliv zbraň, ať už to je krumpáč, sekera, mačeta, a nebo třeba kopí, anebo zahradní nůžky. A samozřejmě, jako už teenagerům, tak taky Jasonovi můžeš dávat různý perky. Jsou to teda jednotlivý killy, který mu prostě navolíš a týpek je bude používat proti nebohým teenagerům. Máš tady třeba Head Crush, což mu totálně, anebo jí, rozdrtí hlavu, což je prostě cool. Ještě abych nezapomněl, tak každý Jason má silný a slabý stránky. Třeba KKK Jason tak má dobrý běh, má účinný pasti a taky se může dobře teleportovat. Ale co už má horší, tak je shift, obrana a je pomalej ve vodě. Celkově na mě tady ta hra působí dobře, protože je to prostě sranda a když máš nějaký kámoše, s kterýma to hrát, tak je to úplně boží a je to fakt prdel. Takže za mě je tady ta hra fajn, má to super grafiku, je tam sice trochu horší jako movement, jo, že třeba vás Jason chytne přes strom anebo tak, anebo nemůžete třeba otevřít dveře, protože se to zrovna sekne, ale tak to je taky jako způsobený tím, že už se vývojáři o tu hru taky nemůžou starat, jo. Takže prostě tohle to je Friday the 13th, The Game a za mě to je celkem povedená hra. Dal bych jí takovejch, upřímně 8,5 bodů z 10. Už právě kvůli tomu, že to není úplně stabilní. No a já už to nebudu zdržovat a rozhodl jsem se, že ti ukážu jednu quick play, takže jdeme na to. Jsme tady, našlo nám to hru a my jdeme hrát online pátek 13. Hej, kámo, 7 sekund, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go, jdeme na to. Podívej se na něj, jo, tak dobrý. Týpek už si asi bursty úplně nedá, co? Jakože, nevím, no. Kámo, hej, proč jsem Sony? Ne. Proč jsem prostě tady ten debil tlustej? Jako. Jo, dobře jsem prošel dveřma, ty vole. Dobře fungující hra, hej, ale tak jakoby díky tomu soudu, tak jim to promineme, že jo, protože prostě oni nemůžou jako tu hru vylepšovat, takže tak. My si tady teď musíme najít, ano, vememe si tady baseballovou pálku a jdeme po Jasonovi. Tak, půjdeme třeba sem do tohohle hauzíku. Jo, a týpeček už je tady, takže my se tady takhle pěkně zavřeme, jo. A týpek je úplně v prdeli a nemůže dělat nic. Do prdele, kámo, hej, nožík, nazdar, jdi do hajzlu, Jasone, čus. Takže a my jdeme pryč, kámo, hej, vůbec, čím na to? No, tak jsme úplně v prdeli, hej, ale já ho přece trefil, ty vole, kámo. Vždyť jsem ho trefil dřív, ne?
Kámo, to... Hej. Jako kámo, co se dá dělat? Prostě ta hra si dělá, co chce. Je to fakt sračka, no a já jdu udělat taky jednu. Jo, tak co? Můžu si dát ještě jednu hru, nebo... A kurva! Yeah.